No, o flatteru Dartu, že jo, já nevím, jako zatím jste ode mě slyšeli dvě přednášky, že jo, to je dohromady 20 minut, takže jako ještě vydržíte dalších 10, bude to 30, to furt ještě není ani jedna přednáška, takže léto to bude o Dartu. Bude to o tom, jak si Flutter ten Dart jako ohýbá k obrazu svému, jak se Dart mění pod tady tlakem toho Flutteru. Se povedlo včera uvést některý nešťastníky ve zmatek tím, že jsem tvrdil, že jsem tady přednášel o Azuru nebo o Node.js, no to se samozřejmě nestalo, že jo. Vyprávěl jsem o Dartu. A kdo tady loni byl, tak si možná vzpomene, že jsem se hrozně radoval, že mě má IT kariéra dovedla skrz Flutter až k focení nahatých krasovic, které jsem potřeboval do své mobilní aplikace, podle který jako umělci pak měli kreslit, že jo, a kupovat si tu sadu fotek ode mě a tak. Což jako pocuť to bylo dobrý, než jsem to jako vystavil teda na ten Android jako market, okamžitě prostě mi přišel mail jako, že suspendit a že končím, jako jestli to udělám ještě jednou, takže mi smažou celý můj Google účet. A nevím, jestli to je vidět, nějaká AI tam prostě našla fotku tady ty krasavice a tamhle ta červená šipka směřuje do podpaží, jo. Teda tu computer vision prostě vyhodnotila jako závadný jako obsah. Pak jsem se dostal k nějakému živému člověku teda a jak jsem vysvětlil, že jako odsuspendem tu apku a on říkal dobře, ale stejně všechny ty hambatý krasavice dej pryč. Takže teď mám prostě asi 2000 hambatých fotek, ke kterým mám autorský práva, ale nevím jako co s nima. Teda. Takže kdybyste někdo potřebovali, tak no. No nic, no, tak je dobrý, ale apka existuje a vyděláváme to jako těžký jednotky dolarů denně. Takže jako dobrý. No samozřejmě je napsaná v tom jako Flutteru. A já teď vám povím, jak Flutter teda si ohýbá ten Dart. Pač ten Dart já používám docela dlouho pro webový vývoj, jako no, dlouho. A původně to bylo hlavně pro ten web, že jo. Jakoby, že to bylo takový dynamičtější a překlápilo se to do toho JavaScriptu a běželo to prostě teda jako na webu a v podstatě dost se to jakoby, ta práce s těma typama nebyla tak asi striktní, jako je teď vlastně v tom Dartu nově. Protože přišel Flutter, připomenu teda, kdo neví, co je, že jo, píše se to v Dartu, kompiluje se to přímo jako do strojáku, ahead of time, což je jako důležitý, že jo. Všechno UI se vykresluje přímo na grafárnu, je takový jako reaktivní a všecko je tam widget a napíš prostě jedny zdrojáky a mám to pro Android a mám to pro iOS. A je to docela, to nabírá jako na popularitě a když teda oni na tom dělali, na tom Flutteru, tak původně to bylo v JavaScriptu a pak se rozhodli, že právě budou potřebovat něco jako asi silnějšího, něco líp právě staticky analyzovatelného. A rozhodli se pro Dart. A teď to vypadá jako takhle. Jo, takhle vypadá kus uživatelského rozhraní jako ve Flutteru. Končí to vlastně tady, což je nejdůležitější. Bude tady sloupec nějakých jako dalších kousků toho uživatelského rozhraní. A tamhle bude jako nějaký text. A když jsem přihlášený, tak tam bude nějaký buton jako a nějakých pár labelů tady bude a to všechno bude jako ve sloupečku. Což jakoby, jestli já mám jako Dart rád, ale tohle je příliš jako krásný kód. Samozřejmě se ozvaly jako různé hlasy. Proč to nemá nějaký markup language, jako, proč musíme psát UI v kódu, kdo dneska píše UI v kódu, my chceme markup language. A proč to je v Dartu, proč to není v Kotlinu, no, proč to je... K tomu se dostanu potom všemu. A interně z toho Flutteru jako byl požadavek na ten Dart. Silnější typy potřebujeme, jsou druzy silnější typy, proto to potřebujeme zkompilovat ahead of time. A to je nějaký složitější, se ukázalo, tak já vám řeknu, jak jsem to pochopil já. Je to vlastně všechno kvůli iOSu. Jakože na iOSu vy nemůžete vlastně vygenerovat nějaký just-in-time kód a ten pak jako spustit. Jediný snad, kdo to může udělat, je Safari, aby JavaScript mohl běžet jako optimalizovaný just-in-time. A nikde jiný to snad jako nemůže udělat. Že oni potřebují co nejpreciznější pochopit ty zdrojáky toho Dartu, toho Flutteru, aby ho ahead of time mohli pro ten iOS sestavit co nejefektivnějíc. Nemají možnost jako zachodu prostě tam něco jako řešit. Což obnáší v
tom Dartu se vlastně spousta třeba buď runtime checků, těch typů nebo checků, které tam vůbec nebyly, přesouvají směrem jako do staticky analyzovatelné podoby. Ten jazyk je striktnější než jako býval, už se to daleko víc typově vlastně podobá třeba jako Javě. A ono to má teda jako výhody samozřejmě pak, že ten kompilátor často rozumí těm typům, i když jste třeba neuvedli, tak jenom z inicializace té proměny on vám řekne, co to je vlastně jako zač. A jde se podle toho potřebová, že ho nabízí vám, jaký možný metody tam jsou a tak dále a tak dále. V původním Dartu vlastně bylo možné napsat třeba něco takovéhohle. Mám třídu temp file, tam mám metodu delete, a bank account, tam mám metodu delete. A pak mám nějakou funkci cleanup, která dostane list temp fileů a zahrá na ně jako delete. To, že potom tam pošlu ten bank account, to jsem se vlastně ve starém Dartu jako nemusel dozvědět. Jako. Dneska už ne, dneska typová inference se tady na to podívá, zjistí, že ty objekty nemají nic společného, takže to je list objektů a ten se do toho cleanup jako nadspat samozřejmě nedá. Takže tohle vlastně už dneska kompilátorem neprojde. Kdo ale touží po té dynamičnosti, tak na to máme jako tady typ dynamic. To je takový typ, který má všechny metody. Takže kdybyste jo chtěli omylem smazat bankovní účet, furt je to možný. Pořád jsme jako dynamický jazyk tam, kde potřebujeme být dynamický, tak jako může. Ta typová inference je docela jakoby chytrá. Je zajímavý, jaký rozhodnutí oni jako udělali. Třeba tamhle, když si zinicializuju pole tamhle tím literálem, jakože tam bude stringa, dvojka, trojka, tak on to vyhodnotí, jakože to je list objektů. Prostě dám nějaký double, nějaký inty, tak on veme, že to by mohl být list jako čísel, teda ten společný předek intu a double. A v obojí tyhle ty Bčka mě nechá vlastně přiřadit do tamhle do Ačka, do listu intů, protože ono hypoteticky by to možná i klidně mohl být list intů, jako, že on je optimista poměrně, při té statické analýze nechá mě, protože časem třeba to Bčko se jako změní, že? To Bčko je jenom jako tamhle tím tou typovou inferencí vlastně deklarovaný, jako že to je list objektů, nebo že to je list numů, a možná, že to bude list intů, to je klidně možný. Pak až za runtimeu vám řekne, že teda jakoby tohle možný není, že cpete do listu intu tamhle jako něco, co skutečně je list objektů a že teda sorry. Když to srovnáte s Javou, tak to je vlastně daleko jako v tomhle přísnější. Tak takový jsou tam takovýhle zajímavosti. Spoustu věcí vás jako nenechá ani za toho compile timeu jako udělat. Když ví, že je to list stringů a že list stringů nikdy nebude list intů, tak to už jako vám řekne hned při kompilaci. Nebo když ví, že nemůže dojít jako ke změně toho někde cestou, že prostě rovnou do listu intů rvu něco, co není list intů, ale je to list numů, tak zase mi to řekne rovnou jako při kompilaci. Je takový chytrý docela. No a to je taková změna té typovosti, aby teda jako, aby se jim to líp analyzovalo dopředu. A teďka k tomu markup jazyku a k tomu, proč to JavaScript a Kotlin a můj jazyk má tohle a tohle, tohle. Ono to UI vypadá docela dobře, když tam není moc těch widgetů, že? Tohle ještě jako docela jde. A když je to nějaký složitý, vypodmínkovaný, tak jako tohle opravdu se čte jako dost jako špatně a je to celý na prd. A vlastně je to o tom, co se dá dělat s polema, jakým způsobem se dá zinicializovat pole. Protože kdyby to šlo nějak snáš, než tamhle těmi dlouhýma kódama nahoře, tak by jsem si toho spoustu jako ušetřil a mohlo by to být čitelnější. Tohle je výchozí stav, musíme to lehce vylepšit. Za prvé musíme povolit, jako aby byla čárka na konci, trailing čárka, to lidi hodně chtějí. Potom potřebujeme mít možnost napsat takhle if jako dovnitř inicializace toho pole, protože tím taky ušetříme spoustu. Potom potřebujeme spread, když budeme mít nějaký pole, který potřebujeme do tohohle pole jako roztáhnout, potřebujeme operátor teček. A potom chceme napsat i for cyklus takhle dovnitř té inicializace a klidně tam něco jako zavolat. A tohle všechno, když jako do toho Dartu dáme, řekli flatteristi, tak pak to bude daleko lepší. Jo, ještě potřebujeme zrušit tamhle const a new, protože to nemají jako milenialové rádi, že to musí. Takže když vemu,
A to je, to už se blíží taky, jako a nonu, a nonu labletby taky budeme mít, jako. Takže on nakonec to ten Kotlin bude prostě, jo. Tak, takže když vemu tuhletu jako šílenost a teďka aplikuju ty nový jako vlastnosti tý, toho literálu, toho pole, tak se to zdrcne jako dramaticky vlastně, no. Tohle je úplně stejné jako kód. Když jsem přihlášený, jak se tam vrazí to tlačítko, pak to proiteruje ty labely a nakreslí to jako ty labely. Což jakoby vlastně v ten moment, když se na to podívám, tak jako nenapíšete míň kódu, prostě jako tohle už je docela jako úsporný, jsou tam všechny ty new a tohle tamhle. Tak přestávám ten Dart jako poznávat a je to vyloženě jenom prostě tlak toho Flutteru na to, co Flutter prostě jako potřebuje. To zajímavý pozorovat. Mám ještě nějaký? No to máme od začátku, no. To je nějaký příklad jiný a já už nemám čas, takže jako končíme. Tak. Tak, jaké dotazy?